7 roků, takže se po 7 letech rozhodli, že tento vztah promění v oficiální vztah. To, co znamená vztah manželství, jsme slyšeli v kostele, to je jasně napsaný, že jo, tam prostě ten oddávající ví všechno, že jo, to nikdo nic nevymyslel, ale já jenom bych doplnil takovou větu, každý si to udá, jaký to má, a to platí prostě v životě, a tak to je. Ha ha ha.